Tak, já už jsem tam, ty ve, tady tu mapu jsem ještě nehrál. Co tady mám vzít? Je tady nějaký tanky nebo tak? Můžu vzít útočníka? Metku, jakože. Inženýra. Spíš inženýry. A Takže nebo ženista nebo tak bys podpora? musel být na tom na bodě D, Aha, aby se to takže mohlo mám spustit. vzít podporu na munici? Inženýra. Aha, To je ok. taková námořní bitva hlavně, takže jako ten Takže nejvostřejší pohled RPGčko. námořní bitvy. Jo. Takže já si chci vzít tohle. Chci tam. Tyva, někdo mě. Už mě někdo zved do CS, když hraju. Ach jo. Červený laser. Pušťová těžkou hlaveň. Rukojeť. Jo, rukojeť. Tak, já mu jenom odepíšu, ať mi nespamuje, prosím. Vole, 20 lidí mě pozvěte, vole. Offline, boom, zdar. Tak. To je, nezvětšila se ta mapa teďka nějak trochu? Nevím, Jo, mě to nebo jo. switchlo stranu. A nebo jo. Já nejsem s tebou. Mě to teďka otevřelo mapu jakože na tu loď. No, tak to je pěkný. Já jsem proti tobě. Au, odkud? Aha, přes stěnu. Fajn. Mě tam byla asi jednoha. Aha, svičnej se k nám. Ahoj. Svičněte se k Ahoj. US, já nemůžu k vám, vás je o dva Já víc. jsem u Číně. No, vy můžete ke mně, ale. Dobře, změnit tým. A jdu Honem, dál, než se dobře. připojí ještě jeden. Sek, ještě teďka můžeš, Kde ne? jsi družstvu? Já jsem vůbec týmu. Já nevím, Nikdo já nevím. jsem vůbec Já nějakým. nevím. No to musíš Testovat. najít, no to já nevím, ty. Vytvořit Delta, pojď do Delty. Ty jsme teďka proti staré kvity, pitomče, No jako však já. jo, Já to proto. netušel. Proč? Proto. Já se napojím k vám. Já když tady teďka jsme stejně vyrovnané. No, právě. A když se nemůže k nám napojit teďka, když jsme vyrovnaní, ne? Aha. Co je to, kolik je tady lidí pro boha? 12 na mám lagy jak kurva, co je? Jo, mně se stahuje Battlefield 3, aha. Tak to vypni to. Ale ano, jména, A. pro boha, Ale ano, jména. No Teď jsi mluvil do hry, jak se ti to povedlo? Neměl jsem nic takového v plánu. Počkej, pozastavit stahování. No, to je ono. Děkuji, židi. To ne, to nechceme, man. No, už to konečně běží normálně taky ta hra, že? Taky Originu tam příkaz stahuj Battlefield 4. OK, piča, to budu z toho okamžitě a hned teď jako piča. Já mám prostě ještě CS-kovej skill, mě se blbuje mítři, ty vole. Musíš, Tak ty je vole, nezvyk prostě skoupovat, toto když hodně střílíš, přímo. vole. Ano. Ale já jsem víc navyknutý na ten Battlefield, to jsme nahráli s Wolfem hrozně moc, tam Já nechal právě jenom na tak CS, já jsem pak si Battlefield nahraj tu nehrával jistotu, skoro protože to je vůbec. stejně jako, to je optimalizované pro mě špatně. Jména, ty máš to není optimalizované, to je špatně. Ty máš slabý Ano, hardware. jména, tak proto prostě nemusí dovolit hardware, tak budu hrávat trojku, jednoduché, no. Čtyřka Kde je jako tady loď? Tady. pojede, tak jakože tady mám furt tu červenou ikonku, mám 20 FPS, tak to Wolfe, je... naskočíš? Pojď. Máš, máš detaily veškerý, Honem, ale honem, honem! Úplně low, vypnuté, Střílej detailky tu nic, loď, jako. jsem mrtvej. Prostě rex, jako jména, víš co. Ach, A my jsme na trojice, jsme jako tam má všechny unlocky a je to víc funny pro mě, já víš bych co. trojku rád s váma hrál, ale tam jsou větší mapy. Tam by se dal hrát Jo, sniper dobře. a dá se tam hodně dob... No, tam se dá sniperat úplně luxusně, řekněme, ne, jako. Tam... Dívej, s Wolfem budeme hrát trojku spolu, čtyřku, to vidíš. No, vyřešené, borci. Ne, tak jako já nemám problém hrávat jakože tu trojku, jako čemu na trojku. Když to No Wolfovi jasně. vyhovuje aj tobě víc, jestli tam máte úplně všechno, že jo, a takhle, tak já klidně začnu zase s trojkou. Já mám všechno v obojím, já bych spíš ty tu čtyřku, protože tady jsou ty mapy nové. Trojku Okay. mám na spamě, trojku Okay. jsem nahrál tisíce hodin. Chápeš, když budu prostě available já, tak si dáme trojku, když budu available Okay. někdo, tak si zahraje Čekám, vás. OK. Přesně tak, Jís, bože, dáte no si hlavně, ge... když se domluvíme, sakra. Přesně, no však to je to nejlepší, dáte si GTAčko nebo Battlefield 4 a já prostě co rozjedu, tak to... Jako rád bych zainvestoval do PC, ale jak vidíš, teďka jsem investoval do auta a žeru trávu. Pohoda, Hitlere. Eat Hitler. Já se svičnu k vám, já už by to mělo jít, tak se nechám zabít teďka. Super. Ale mě na to nedávej, tady se nechat zabít. Kam jdeme No teďka? kam chceme? Dobře. Já Mena, jsem vůdce skvady, fajn, tro Cčko. Teďka to jména funguje pěkně, to nechápu. Wolfe, za Ano, mnou, ta je kam se loď. nechá zabít, vole? Mrďak nechuj tady nepřátelé. Wolfe, za Mena, mnou. své, můj Mena, můj styl. v pořádku, mena tuhle na příští bych prostě tě nechtěl, nesu vůbec nelíbí tyhle ostrůvky, Mena, to to je... je tak nádherná.
co je jméno na nízkýho, že tady asi v tom plavu, kdy si kdy hodě... Wolfe, můžeš za mnou do toho skutru, prosím? Nevím, jestli můžu, asi jo, okej, okay, super. Já na to jedem nádherná, paní nevíš. Na Kaspická hranice jedině, to je nejlepší. No, tam je loď, tam nejdem, jdem na Ečko. Tam, když zničí, mám RPG, RPG. No, na to kašlu, já jdu Ečko. Dobře, rozumím. Hop. Jdeme na naschvál. Vampíre, vydrž. Já bych rád vylezl z té vody, ale tu má to jaksi nende. Nejde to, kurva. No právě. Vampíre, kurva, spíšiš, to nejde. Good už. Zabírá nám to zpátky, vampíre, jich tu moc. Já vím, no. Ale nevím, kde. Přímo před náma. Přímo před náma, nad náma, vampíre, střílej, střílej, stalker. What? Spavni se na mě. Ježiš, to je sráž, tak kurva, se brání. Jméno moje nejulíbenější. Ale. Ach jo, MP7, jo. To je vlastně MP7 za ženistu, co? Ty vole, mám úplně bugly textury, jak jsem pod tou lodí. Aha, tak to dohraju zítra. MP7, to je unlock. Dohrál jsem single, dohrál jsem. Ty, kde to? Já ne, no, já jsem tři mise od konce. Je to špatné, hodně. Vůbec mě to nebaví, jakože, ale kvůli těm zbraním to dohraju, no. Jsem si na tom hlavně šel unlocknout tu unimu, ty vole. Jmenu, jako požáš kamufláž, Milo, já mám rychlá reakce. Au. Jmenu černá. Kde to kurva vidíš, to Američany? Za všechny můžeš mít. Počkej, kde to najdu? Rychlá reakce. To tady nemám, já si dám vinyl list zatím. Jmenu, máš tu tam, když se podíváš, úpravy. No, má na možnosti. Rychlá reakce, tu mám taky, no, ta je nejpěknější, no, změreň. Je to podpalovač. Aha, vydrž, bro. To se mně hrozně líbí. Kurva. Červeno, červeno. Počkejme na ženista, úpravy. A dole je maskování. No. A podpalovač. Ten se mně hrozně líbí. Digitální tento švýcarský piece of shit. No, hoši, v pohodě. Hlavně, že nejsme všetci úplně stejní, ty vogov názoru. Aspoň se lišíme, to je v pořádku. Já vám to neberu. Mně se hodně teda líbí vinný list, jako to prostě ty trojky, ale co se mě teda rozhodně líbilo mnohem víc, co musím uznat, tak... Mě vážně teďka přijela loď, děláš si prdel. Ne, poslední jsem dneska. Jemana, ahoj, konečně, I love you. Já jsem ti říkal, že se připojím, až nezapomíná. Jmena, cíl. Priom. Helikoptéra nad něma. Pánové. Kde je ta loď? Jmena, pozor, vpravo. Jmena fallback, dostane tě, jde vpravo od tebe, jmena, mážu auto v reach a střílí po nás ještě vrtulník. Jsi, pálím. Au. Někde rechcíkem po mě střel. Někde v těch skálkách máte snajpera s pistolkou. Rozumím, jmena, a teďka jen ta mapa jde úplně na úplně milion FPS, nechápu, what the fuck, jako. Seriózně už. Oši, ke mně spavne s tím, never mind. Co to? Mě... Fakt direktné loď, když jsem u kulometu teďka, jo. To si zvykneš čase. Pánové, bitevní vrtulník, opakuj, bitevní vrtulník. Fajn, jsem u tebe. Zásah vozidla. Kurva. Pojď po něm. Dobré, to je jedna loď, to je druhá. Pojď vampíre, dostanem tu kurvu. Na piče! Pojď to dáme. Pojď vampíre, pojď. Do prdele. To byl dobrý boj, ale. Dobré, ale. Já ještě žiju. Fakt, ty jsi vyskočil, ty parchante. Jo, já nebyl v tobě z helikoptéra, já jsem hned vyskočil, jak nás něco zaměřovalo. Sráč, vole, to je ty piče, že? Jako to je hovado, vole. Zčal bych loď, já jdu zabírat Ačko. To je jenom zbabělec. Troska a strosko... Panec. Prakt. Zabírá máčko a potřebuji pomoc. Je tady helikoptéra. Sek. Jsme ztratili si celou mapu, bol se začíná expanzivní as fuck. No, no, to je ta síla anime. Píče, what? A máčko, potřebuji pomoc. Já zabírám máčko. What? Fajn, tak tam se soustředí asi všechna síla. Jmena, jdu na lodi a najednou smůla. To je pojistí na tu smůlu, co si zapájí zkoušit, jo. Jako... Na to máš tady tu pojistku, přesně. What the fuck? Mrdrek, vole, jenom tak, jako jo. Jo, já právě střelil RPGčkem do lodí, ho to hitlo a nic.
nenapsal mi to ani damage. Tady starý RPGčko otřesné úplně, slabé as fuck, proto já miloval Javelin jako. Vole, já jdu asi na Javelin taky, ty vole. Ano, já už ho mám, na těch to má pach, jenom Javelin na těch long range. Ach jo. Je vidět, že jako jste kluci moc odzoru nahráli. Vůbec. Já vám odpouštím. Děkuji, jsi vyhajel. Ty jsi fakt ne, no. Já ani jeden díl pomalu. Je to škoda, no, zjišťuju, jak je to úžasná hra. Oproti CSku se vůbec nenervuješ. Hlavně kooperují, no. To jako jinak je to dost... Z nějakého důvodu máme dost lidí na CSku, oni to stejně nějak zabírají. Je to jako Left 4 Dead s botama, že jo, hra sám, no, tak asi tak vám to popíšu, přirovnám. Popíšu, přirovnám, všechno najednou. Wow, scooter. Ty čo viděl z toho jména? Co to bylo? Co se tam stalo? Co se tam stalo? Lol, RPG kill. Jmena ještě na tom Dčku jeden je, stále. Mi apro na tom Dčku je týpek. Dčko je Ečko. Ty bol tak, ale to bylo vtipný. To se nelíbilo, no. Kontakt, Bena, mám ho. Omena, já mohl bych toho nepřítele, jako. Kontakt, kontakt! Nik. Oho. Od toho tu jsme. No a 20 životů, nemáš metku? Nemám, já mám reperky, teď jsem mi to chtěl nabídnout, jestli chceš. Ale zkusí si tkyt po nepříteli. Pánové, prohráli jsme, omlouvám se. Ale tak co, mena? To ještě otočíme. Hoďte mi vipu. Ameriku, takže v pohodě. Já to hraju, protože to baví, no. Sorry. Co bude další mapa, nevím, a? Nevotovali jsme se k Mekokoči samozřejmě. Já jsem taky nevotoval, takže nevím. Wolfe, Wolfe, Javelin na tebe. Tady nevím, jak funguje Javelin teda, upřímně. Musíš na zamětřit na ten, počkat než to domětří, vystřelit a ještě to na tým držet, ne? No na to je příjemné, se mi na líběrně vampír poučuje, to je příjemné. Že? Já nevím. Já bych tě poučoval klidně furt. Jo? Jo? Tým Javelinem nejde střílet po helikoptéře nebo co? Jenom když někdo ropne laserem, jinak ne. Aha. Pánové, byla mi cítit národním svátkem, hajlíte. Nemáš laser? Nemám, to má sniper jenom. Vrtulník přímo před námi vampír. No já mám Javelin, že jo, nemáš laser. Jsme v piči, zdrhej. Strajky, good game. GG. Váš tým prohrál, jste špatní. Jo, jako mám vy tak... Vy to řešíte, tjo. Mám tak fiči jak nikdy. Ty vole, já deranknu, hoši, to ne. Tady je dobrá, když prohráváš. Právě. Pokud naježdí do tebe teammatei s Jihad Jeepem, ty vole. Ano. Hej, pojďme brát ten Jeep a hát se na něj C4. No jasné, to jsem zbláznil, ne? Hát? Jo. Nasrat. To by se hodilo na nějaký ty vrstrově otevřený mopět, jo. Vampy, toho byla plná trojka tady. Já vím, no, já vím. Taktika jediná, tak jsem hrál supporta, no, v Flowsku, tak to samozřejmě bylo banova. Jména dovol, jako, a jak jsem hrál Modern Warfare 2, jak to se moc nezměnilo. Borsi naběhnu a Danger Close pro RPGčko pod sebe švih. To je pravda, no. Tak jsem expil RPGčka v Call of Duty Black Ops, ne, na hardcore. Jsem prostě přišel a švihnu to do místnosti, kde je nejvíc pod sebe, vole. To je jenom pěchota, víceméně, takže... Okej. Okay. Bude bavit, tak tady myslím nějaké malé vehikly jsou, ale jako asi bych vzal... Dáme na stejně půjdu ženy vstup, proč je manu a ECVR nejlepší kver pro mě. Fuck me. Dobře, ne, kolikrát bys to chtěl a kam bys to chtěl? Nechceš vidět, bič. Okej, mal bych se na ještě teda Assaulta, ten tak to hrávám tady v těchto close-kotku. Já to prostě mrdám, vole. Já jsem tak chudý, že ani mluvit už nemůžu pořádně. Já bych potom dal tu noční mapu, jak jsme měli minule, to jsme hodně líbila. To byla dobrá, no. FPS dropy, S fuck a piču, tam jde vidět, no. Vždycku hranici. Vampy dávají. Dobře, ty pičo jedna. Já doznačil Ačko, ale nějak to nende. Musíš kvéčkem, ty vole. No já na to klikám kvéčkem. Jo, už. Nechtělo to pout. Ty tam typek na motorce. První kontakt vidím na Ačko. Dva tam jsou. Na Ačku jsou asi tři. Zmečíňaní, že? Jo. Super, zásah vozidla. Jo, je tam motorka. Kontakt, ty píčo.
co já, ty vole? Co? Není, je tam kontakty, tyhle, nevidíš ho, nepříteli. Já jsem to koupil, vole. Dobrá práce. Vod? Aha. Jmena kill him, kurva. Jeden dead. Na, za tebou. 10 životů má, zab ho. Oživuje si svoje. Z druhé strany, za tebou. No. Někdy na střeše sniper. Vidím, naproti nám je. Zaberu boda. Má MK11. To je docela dobrá odstřelovací puška. No, tady je jenom jeden vehikl, jakože ten má jenom kulomet, takže... To je klasika, to je ten tipmač. Proto nedoporučuju víceméně inženýra tady. Sniper na střeše, příjem. Toto je spíš pěchotní mapa. Je, no. Měná, to je jak bazar. Na tým Ečku je sniper. Měná, řekně, to je jak bazar. To je jak bazar, ano. Přesně tak. Ten výhled, ty vole, ty hledy. Měná, pozor. Střecha, odjdu na střechu, potřebuji krytí nějaké, potřebuji nějakého buddyho se mnou. Nemám cíl. No, na tým Ečku už někdo je. Nemůžu zabírat. Ečko, já jsem na Ečku taky, vampíre. Kde no, jsi? Já jsem si vevnitř. Obcházím to. Tady někdo je, někdo nemůžem zabírat. Buzerant. Ach jo, mena, kdo tě zabil, kdy tě zabil? Vampíre, jdu si pro tu... Nějaký wufi. Dobře, jdu si pro toho borce. Kdybych tak věděl, kam asi tam do piči jde, že? Tudma. Na střeše úplně. Okej, okay, máme to asi. Asi jo. Máte ho? Máme. Jo. Jednoho teda. Oh, sniper, sniper. Za tebou, za tebou. Děkuji, love you. Mena, jde z těch dveří, jde z těch dveří. Střílej. Au. Oh, za náma. Mena, přímo naproti podpora s těžkým kulometem. Zatím, na střeše, měl zatím na střeše. Mena, zatím KFC billboardem. No, pozdě, až už jde. Aha, aha, dík za záchranu. Píči, no, bohužel. Byli tam zase s těžkým kulometem. 4 tam naběhli, no, dovnitř. Tady ten těžký kulomet by tady ale taky nebyl špatný. No, tak ale musí nějaký unlocknutý, že tak jako... Podpora? Podpora nemá kulomet těžký, ne? Pánové, nehaňte ty kulomety. Jo, no, že podpora má kulomety. Tady, kresník je nejlepší. MG4. C2. MG4, kterému se ještě nedostanu. No, tak si nechám útočníka. If you love me, let me go. Fajn. Bčko máme, takže já bych šel... Za to film nám zabíraj Cčko. Zabírám Dčko. To je vždycky u těch kudech, takže jeden zabereš a druhý ztratíš, víš co to je. Na Cčku jsou dva borci. Však jo, ale hodně expu tady dostáváš jako teda. Mhm. Oproti trojice, jako to je, proč je trojka byla farmana, teda kolosko tady byli, že jo, farmana, plukovníky 100. Ečko. Ty pičo, těch tam je. Těch tam je hodně, no. Double ještě kill. Jeden tam je, ne? Dva jsem zabil. Potřeboval bych. Brokovnice. Šel dovnitř budovy. Rozumím. Dostal hlavu, mrtvej. Naproti nám v té ulici UAčka. Pravá strana, kontakt. Kontakt, mám ho tady borci, shotgun, help me up. Help me, boši, granáty. Doražo, nice. Počkej, metka. Děkuji, love you. Pravo cíl, ale jdeme levo, že jo, kryu záda. Pojďte Cčko, jdeme, 3, 2, 1, teď. Breaching, breaching. Jdem tam. Ulička, pojďme do uličky. Pozor, chlapci, kryjte si strany. Jsme tu všichni naši? Jo. Dobře. Pak půjdem na Ečko. Rozumím. Maložím Dčko, Dčko je blíž. Máme jeden bod, pánové, jeden bod. Jdem, dva. Jdeme na dva, na dva. Ačko? Ne, Dčko. Dčko. Mám ho tady, AEKčko. Bacha na něho ještě. Dva borci tam jsou, jdou do ty uličky, jdou na Dčko. Jeden tam nebude, vám pevně. To uličko, kolik jsme přišli. Jednoduché, protože který bod prostě není jejich, tak potom... No, však jasně. Ček, to je dobře, aspoň my farmujeme ty killy na těch, když tam nabíhají, že jo? No, myslím, že oni teďka na farmy killy na nás takovou. Však mě to nevadí. Já si farmujem na nich zase. Já bych chtěl dolů, kurva. Děkuji. Jo, taky jsem se spavnul do těch budově nahoře a nemůžu dolů. Vůbec se nevěděl, kurma dolů, vole. Za mnou jsou prý dva borci, nevím kde.
Já vůbec nevím, jak se dostat teďka na to Dčko, vole. Ty pičo, to je ulička, vole, plná Číňa, do Dramíku. Ten tam má rozložený kulas, pěkně a fakuje. Ne, pomoc. Dobré, mám ho. Ne, on mě zabil za rohem. Postupují do té Dčkové budovy na střechu. Nevím. Hello. Au, au. Já bych držel teďka to Ečko, nebo se vydal na Dčko. Dobře, pojďme. Les. Les. Ačko, jdu Ačko, co bys Ačko. Kontakt. Naproti nám, bro. Já jsem někde úplně vysoko na střeše, jo. Děkuji. Mám jeden health. Jeden Au, záda. Tady je typek v jeepu, v kulometu. Dobré, mrtvé. Proč nezabíráme to Ačko, hej už? Já ho zabírám, kde zase podpora, kluci? Já ne. Já mám metky. No, ale podpora má munici. Co to? Jo takhle, jo vlastně, jo, záda. Hoští u našeho hlavnu jsou mini bacha, neberte si vědětí. Tam je to zaminované. Jako... Jsou náčku, jsou tři náčku. Jsou si pro ně. Kdo jste náčku, připravte se na obranu. Rozumím. Potřebu... Pomoc, tak nic, jsou tam čtyři, vole, pět. Tři venku, dva jsou vevnitř. Bože. Jsou přímo vevnitř na ty máčku. Záda. Jednoho mám. Další spavnutý. No, 60 jich neuzvám, bacha. Na tom C-čky bylo moc. Dostal jsem za typek page. Nice, gratuluju ti. Já bych rád skočil dolů, ty jo. Jo, konečně. Skoč, ale už vypadá. Já jsem chtěl respawnout Wolfa. Tady jsou dva borci, no, tak nic. Já jsem chtěl skočit dolů, respawnout Wolfa, že bychom to šli jim dozad. No. Skočte z ty střechy dolů a vyčistěte tu podobu od spoda. Pozor, napadný týpek, podnávám týpek. Kontext. Děkuji, ladu. AK, mena, odemkli jsi si AK u 12. Na, do piče. Tak moc dolů jsem nechtěl, jsem chtěl jenom přijít tam do patro, ty vole. Jsou přímo na tom Ačku všichni. Ty vole, vidíte, co hraje proti nám? Proti nám hraje snad 8 140-kových levelů. No a? Ale takový to dopiče, what the fuck. Neřeš level, tyjo, vůbec. Ale... Vidíte, že to borci jenom lítala na serveru, kde je prostě farmení levelů, to jako... No jasný, no, ale... To hra umá na 1000 hodin jako ročně. LOL, tady byla mina. Jo, Claymore, no, už jsem do ní naběhl, no. Já vím, já jsem běžel za tebou, mě to ale nehytlo. Ale dobrý Claymore, ty vole, dal si ten kill, no. Jo, no, no, jako když pás, protože nekoukáš po zemi, tak jako... Právě, to se ani většinou ani nevšimne, že to nesvítí červeně. Právě, no. Jakože svítí, ale na tak světlý mapě, víš proto co? Proto byla válka těžká, protože každému, komu nesvítil ten drát na Claymore. A kdo to nemarkoval správně už na dálku, že mačkal kvěčko furt, tak jako... Já už vidím ty vojáky první světové, mačkej to kvěčko, potřebaš. A druhé světové. První světové byly ty první nalezené miny, ne? Ne. Jo, já myslím, že jo. Že tam už potom ke konci byly miny. To... Když káka si kurvy už tam byly, myslím. No, jo, ty myslím. Protipěchotní. Tak protitankové jako tanku moc ještě nebylo tehdy. No. Tehdy to byl papír, no to samé jenom trošku, ty vole... Za naším borcem prostě se spavnou dva, vole, hello. Papír ne, ale prostě plech, takový ten jednodušší. Ještě ne takový ten těžký, který odolával přímo RPGčku a tak. Které ještě nebylo, no. Právě, víš co, prostě... No. Taky nebylo ještě v první světové. No nebylo nic takého, ano. No ano. Čeho o tom se bavíme? Za první světové byly Tarasnice akorát, no. Ano. Býtí a reza podobné se na nyšek. Ty do ty budovy nelez, tam jsou tři Claymorky.
No, no, už tam naběh druhý, vole. Třetí, vole. Spavně to se na Dčku, Dčku. Fajn. Jmenu, až se budu moc spavnout se velice rád. Stříkám, dobře stříkám rád, tak. Chce se spavnout, trošku jsem ti vystřelil mozek z hlavy, nevadí. Spavněte mě. Palos. Tak nic. Dva tam jsou. Ne, ježiši, no já jsem to přijímal teďka, jo. Tam byli tři borci přede mnou. To Dčko mají, to je. Tam jsou všichni snad. Oni lítají fakt v týmě, ty 140, no. Tam jenom vždycky přiběhnou, vole, jako smrtící skvada, vole, my můžeme na jiný side rovnou, vole. Tak my máme větší sílu, smyslně si jako, že jo, to je prostě, zabíráš body a... No však jo, čím víc oni bodu, tak já jsem rád, protože čím víc oni mají, tak tím víc můžeme zabírat my, že jo. A to jde prohra stejně, prohraješ a co? Kurva. Hráz, XP máš, gany killy máš. Právě, tady se nehraje na ty vyhry, že jo. Prostě jako můžeš jenom chlubit, že máš nějaký win rate, a to je tak všechno, vole. A to je každému úplně, ale no právě, to... můžeš jenom říct, kolik máš win rate, vole, a to je tak všechno. Oni jsou tím neusměješ, ty jo. Protože jako nobody gives a fuck, že? Protože, no, protože ten Battlefield tak dobrý, no. Hlavně trojku. Ano, musí si dodat, protože prostě to jediné, co rozjede, je to š... hlavně trojka. Amina, teď řekni, když máš vydržet tu bočnicu, žve to ty ventiláty, nebo to neřve? Ne, neřve. No, píče. Ale stejně hraju radši trojku, tam je tam i kaspická hranice zelenější a zbraně krásnější. Já vím, to je jasný. On tam hlavně ano, zbraně. Au. Hraješ pro ten progres, nebo ne? Ano, ale tam já ještě potřebuji levelovat se na XP stovku, jako. A jmenu navíc... Nejsou mě, že já jsou level 40 nebo kolik. Já jsem nebyl na veliký plukovník, to rovnáš. Nebyl? Ne, jmena, já jsem byl... To jsou jenom já veliký plukovník. Ano, jmena, ty jsi veliký generál už, jako ty jsi her grupen obrovský. Já už jsem max rank tam, myslím. Ty jsi max rank už dávno, ty už jsi over max rank. Já jsem školný level no life, ty. Máš taky pod sebou shit bucket, říkáš, jo? Ale ne, ne, to bylo jako, že pokaždé kam jsem se napojil, jako ne, level no life. Kick dole, boom kick, ano. Nejsi, dostaš boom kick. Dole. Kurva. Přesně. Brkovnice, ty, tady by tady byla i dobrá, ty jo. Ježiš, teď dám FPS dropy jak kurva, no jo, 15 hráčů, kdo vybral kurva server, 30 lidí. Vaši, nebláznite, chcete zničit PC, děkuji. Jmena za námi. Proč čeho pod tím naším vehiklem je C4? Časem vám pís vykneš. Jo, mina nebo co to bylo, prostě tady jeden až ten vehikl a všechno pod ním mina, vole. No říkám, to si časem zvykneš, jako pohoda. Prostě lol. Ty pičo, stůj! Ty vole, tě Claymore ne, na těch schodech, ten to tam pokládá fakt dobře, tyjo, ten borec. Fajn, co jdem teďka? Cčko? No ty vybíráš, ty jsi squad leader. Já nemůžu ukázat na Cčko. Nejsou, už ne, no. Teď už ne. Vzalo, jsem asi nespotoval moc často. Řekl, to šulek, vole, musí být první nějaký velitel. A ten to nedělal vůbec pro změnu, jako to spotování, takže... No moc nepolepšilo ta hra. Takže kam se jde, Cčko teda? Já běžím Cčko. Mám pěstěk baraku, skočíš důle, ty zletěl, ale... Jak prostě běžím, Strike přede mnou a najednou Strike už neběží, jo. Strike letí vyloženě, jo. Ty jsi dopadnul, proběhl se a pak už si ani běhat nemusel, ty jsi už nohy neměl, ty. pak nohy odešly, ty. Do důchodu. Plakat, že bych ještě víc, aby to popila ještě víc. No prdele, mě trsí vrse granádu, ale ach jo. Abych měl tady na spadě
ani teplo, víš co, protože zima je opět. Jasné, no, to je tam horko jak v piči, takže já bych chtěl... Sirky, kam teď? Dčko? Dčko? Proč bys na Ačku? Teď jsi na Dčku? Na Ačku? To je Dčko? Podívej se na ten site pořádně. Hoši, hoši. Pobírám tady tajně Bčko, už skoro měl nějaký velcí dolů. To přímo, přímo za tebou je vehikl, za tou stěnou. Já vím, tak proto se ani, ani proto ani nedýchej, tyjo, protože... Tak, zabírám B. Já kryju tam ten a ty kryj tam ten, jo? Ty kryj ten vedle mě. Jo, dělej, že to prostě nejsme. Dělej, že nejsme doma, třeba si nás nevšimnou, ale okej. Okay. Zničil jsi mi metku, ty zmrde. Ta je druhej! Na prdele. Už se oživili, jsou tam tři strajky, utíkej, utíkej. Okej. Okay. Zabral jsem si sám Bčko. Já bráním Dčko, vole. Ale Hitler, dobře. Já bych bránil teďka Cčko. Ty vole, vidím, že na tom Cčku dostala hodně kontaktu. Jdu tam, Ečko, ší, obrovský fight od toho Ečko. Ty dostali, tyjo, zbývá mu jeden health, já se tam můžu vykašlat. Těch tam je ošak nasera, že tam granát, ok. Pojďte. Dejte mě double kill. Že ani damage se nedostal, si děláte prdě. Oh, what the fuck, kde to se nevědomá? Claymore. Ale mina, tak to je život. Utíkáš do ano, tak to je smrt, vole, ne život. To je smrt, vole, to ví. To je smrt, no. What the fuck? To tvoje vyjadřování, to je úplně napíkáš. Kam jdete teďka, Dčko? Dčko, vole, jeba doprdela celou hru. Kontakt mají half track. Kontakt mají half track, vole, plak, bitch. Nepřátelský polopas. Spavneme se na vampírkovi, to je rozumné. Já jsem přímo uprostřed fightu, takže. To nevadí, to nevadí. Já tady běžím přes celou ulici a všechno vybuchuje. To je ten vehikl, máme ten vehikl. BVPčko inbound za vama, jde napřímo za tou BVP do píči. No zdrhám, zdrhám, vole, tíko. No, já dostal jedničku. Já ne. Tam nabilo tak pět borců, takže... Já dostal jedničku automatickou brokovnicou, tím OBD, DBVčkem, nebo co to je, no. Jo, jo, ty Dčko. Ten běžel dobře po ty střeše, jo. Jenom má pan zrdík. Sreky, pojď, já kryju jeden vchod, ty druhé, jo? Zavírám ty, rolety, jo. Tak jediný přístup bude ta Tudma, kde seš ty, ne? No. Kontakty, máte vedle sebe kontakty, hello. It's me. Mám by vedle tebe, má ubráno na 9. Někam běžel. Šel si k tomu vypínat, že? A, mě dal na jednu ranu, zas. Brokovnica, no, automatická, zase DBV 12, no. To je prostě zmrďárna. Dáme ještě tak map. Jasné! Pol se rozčiluje, vole. Už to mám jak po celsku, jeba. Čekal jsem, vole, že tam prostě budete, já tam stejně naběhnu mrdrek. Jdeme Ačko. Do piči! Pojďme Ačko. Jebaná hra. Pojďme Ačko. Zase kolej morzy, jebaný kokotko, vole. Ano. Musíš dávat prostě bacha, kam lezeš, no. Ty abri to zamrdává, ješ kurva. Pojďte Ačko mi pomoct. Vole, se ti furt řekne, já jdu aj do říti, vole, celá hra. Skurvená mapa čínská, vole, jdu do bystra, seru na ně, vole, kdo píče. Shut up, kurva. Shut up, boy. Já tenhle, no, já ty tam ten, jo? Jsi pro vás do té budovy. No, pojď ti kundo, pojď ti kundo. No, jak jsi ho pokryl, ty vole. Tak, pičo, tady to máš, vole, smrde. Tě střel z boku, že jo, z uhlu, na který jsem já neviděl. Sorry, děkuji, no. Za ten, za medikit. Tak nám bude z bacha. Se healuju pěkně. Pojďme Dčko. Fuck you, se healuju. Já se healuju, takže já se dobře tak pro Dčko. Dčko už je naše, pojďme Ečko. Dčko není naše zdaleka, jako to si tak jako už to na ně zabírá, takže pojďme Ečko. Dobře, dobře. Ten to zabere, než tam doběhneme. Fajn, dostal jsem stůl. Hadaj, let. If you love me, let me cock. To je Claymore, to je Claymore, jak je namrdanej, pomoc. No, tady je další. Hej, na tým Ečku, v
ty vevnitř, dovnitř vůbec nelezte. Prostě na tým Ečku na vrchu jsou prostě asi 4 nebo 5 Claymore. Allahu akbar. Pičo, pojď, kurva. Jebat to. Tam vevnitř aspoň tak 10 Claymore. Já se musím asi ufít, vole. No, jo, ty vole, tam je na tým Ečku snad všichni tam jsou. Pičo, zdechneš, svině. Nechci nějakýho co znajpovat, tak já jsem dal boom, klik, counter knife, ty vole, tak jsem ještě vynajpoval, jo. Tož, let me smile a little bit, ty vole. To se nedá dostat. Aha, jeden borec z brokovnice jsou tady. Ty brokovnice nějaké, možná. Hej, já si asi vezmu, to. Já si vezmu kulo G18, vole, jako sekundárku. Budu chodit s ňou a na blízko si vezmu brokovnici od těch budov. Podpora má brokovnice, že? Všichni mají brokovnice. Ale já se na to, no, útočníka si radši nechám. Jsem nechtěl. Tohle, brokovnice. Ne vole, já mám jenom tyhle dvě, jo. Tak musíš alokovat, že jo, o tom to hraje, bohužel. Brokovnicou jsem moc nehrál, no. Ježimáčko. Myslím si, že jich mám víc. Fajn a... Pistolku si dám G18. Jdem Dčko? Nebo Ačko? Já jsem Ačko, běžím Ačko. Fajn, jdu s tebou. Mám brokovnici teda, takže... Takže buď, takže jsme safe and sound. Možná, jestli to trefím. Já kryju tenhle, ty tam za mnou. Jo. Hele, jak funguje tady to, co buchlo teďka vedle tebe? Jak to udělá tu strašně moc disker? To je incendiár. To je normálně jak incendárka, to je normálně jak molotov. No ale co to udělá? Jo, takže jim to bude hitovat? Vlastně. Fajn. Kolik to tak ubere? Je to možné zabít? Ne, když to tím bude stát. To nezabije. No ale když to hodím do houfu lidi, tak to uškodí. Fajn, takže 90 to jde. Když to hodím někam do úzkého prostoru, tak to aspoň najdu, tak za 40. To je dobré. To si nechám místo smůku. Ečko. Mě napovědět, co ještě zajímavé ze života, ty vole, než půjdeme spinkat. Wolfe? No to není, ty vole. Někam šel asi. Slyšíme se? Wolf je na Skypeu, ale není tady. To je odsas. Je, no. Jdeš? Jo, ale je mrtvý, no, takže tady není, v skutku. Broku RPG, to je buzera, vole. To je buzera s RPGčkem. Ty vole, tak úzkým prostoru tam naběhnou dva, já nemám automatickou brokovnici, ach jo. Já mám 28 kilů, lol. No tak jsi dobrý. To na Benu a mě dá na jeden náboj rechcem, ty vole, ach jo. Au. O, to. Dobre, tak mám aspoň jednoho. Ta brokovnice dá na jeden náboj z metru, no, takže... Teda ti gustý prostor hodí tady na to. Jdeme Ačko? Já ho zabírám. Mě zabili, takže já si musím nespavnout. Vole, mi to spavnul 30 km od Ačka. Já se spavnul na tobě. RPG! Já jsem si tam vevnitř se spavnuje to RPG. Do prdele, má 10 životů vevnitř. Borec s Negevem, vole, MG4. Oh, lol. 30 fragů. Mě zajímalo, kam šel vol? Jsem vyšel, prostě vedle mě borec, prostě ne, mi pohoda, ne. Aha, oni jsou na Ečku na protější střeše. Tam jsou všichni úplně. Co dáme potom? Nebo, kolik vlastně jdeš dneska spát? Kolik je hodin? Já nevím, 10. Když bych jeden třeba mač dál.
lidé, já se podívám. Jako WoW sice přestal hrát, no ještě bych třeba až tam pro to, jaká bude mapa, že jo? No. Pokud nebude nějaká přímo vyjebána mapa, bych ještě nemáš dál. Jakože třeba operaci do krtu bych asi fakt našel, jakože. Na té mapě jsem nahrál tolik hodin, že mě to fakt nebaví už ta mapa. Přehrálo se. A aktivuj si postupně ty double XP. Mám, mám. Ať to využiješ, dobrý. Už mi došel. Že já mám 100-100 v backpacku a nikdy už je nepoužiju, protože není proč. Máš všechno, co? Už mám jako level max, už jít dál jako víceméně nejde. A hlavně, že mám 100-100 double XP. Tak supek. Kde jsi byl, ty vole? Mena, dělal jsem si pití, omlouvám. Já tady na tebe mluvím, říkám, kde je. Mena, teď jsem říkal, že jdu pro pití. No, vlastně nespozoroval úplně. A, to se omlouvám tedy. Já jsem právě že říkal, musím si jít pro drink, bo se tady furt vyřvávám kecám, to jsem sekl celý kompl, kurva, co je, chlapi. Že kompl tak netopí, tak to ještě. Tak jestli ti hlavně jako už třeba jo, jako. Mě to asi kiklo, možná jsou ještě na serveru? Ne. Ne. Tak mě to asi kiklo. Jo, hráč pro Ježišmarja, člověk se ani pro pití do piče už dneska nemůže dojít, to jsou židáci, skurvení. To je divný. Jsme přímo na C-čku, já s vampírem a nezabírám. Teď tady bylo hodně, no. Tady jsou totiž 5 borců, víš? No, tam je ještě 6, vole. Já jich tam zabil teďka asi 4 nebo 5, ty jo, a tam byly ještě 2 další, ty vole, tam jich bylo fakt hodně. To nasadí. Už to zabíráme aspoň, jo. Teď už jo. Dám pak jednu odsováčku, nebo už půjdete pínka, doši. Chtěl bys odsováčku, když chce. Však jestli máte už ještě chůj a čas, abych si dal se unavený. No, já jsem chtěl ještě jednou Battlefield, když už mám tady za playsky rozhrané. A to je to tady kuklo. Vždycky tady vyklikáš nebo. Tak, dáme jednu odsováčku, okej. Děkuji, love you. A když mě nasušnu trojku, tak já samo dám za radostí trojku, oši. Nebojte se, všecko bude. Všecko. Tak vampy, myslím, že CSko nahradíme Battlefieldem, GTAčkem. Nemám problém. Já myslím, že CSko fakt bych jako tak jako nějak. Já bych omezil CSko maximálně jeden až dva kompety denně. Má jo, no, víc fakt bych to nešel. Že mě to fakt omrzelo hrát tak často. A je to právě až moc. Čehrál jsem se toho. No, právě. To je nejhorší. A já už po několikáté, už jsem se CSka. Taky no. Taky se k tomu už vracím po kolikáté. Ty vole, hned borci dva tam. MG4, vole. Ta 249. Oh my god. On s ním běhá na metrovou vzdálenost, jo. Stroj vůdce. Mena, tak zatím zapni celohačku. Jo, menašek, jdu. A je to jmena, já si založím zatím, jak to říkáš ty. Zapnu si účet. Nahodím Steam, zapnu celohačku. Nám zbývá 12 tiketů, takže hra už mena, je. Pořádku, děkuji. Já než to zapnu. Ale nahrabali jsme tolik bodů tím zabíráním, že si nestěžu. Ano, však ale o tom ta hra ale právě. Proto je nejlepší, když hraješ tým týmu, který to tak nedává. Mně to jedno, jako, mě to jako, že váš tým prohrál, mě to ani nic mě nesede, protože já jsem si nahrál body, buď mám chodíš nějaké. A zabíráš jenom ty, co oni zabrali, anebo chodíš a zabíráš něco, aby oni mohli zabrat všechny, že jo. Hm. Prostě jenom buď bráníš, anebo obsazuješ další a další. Mě ten battle šel bavit celkově, no a ve trojce my jsme toho nahráli tolik, že tam byla, tam je, ve trojce víš co je for, trojka má lepší grafiku než čtyřka. To je for, no. Viděl, ale jako, trojka má vizuálně. Tak si teda zahrajem trojku.